Takže zdravím vás na Poxel kanále a dneska jsem tu s Lukášem. Ahoj. A Martinem. Čau. A hrajeme Kings Road. Takže nyní jsme v mapě, kde se XP a momentálně jdeme expit. Takže jdeme prožít ty skilly, jo? No menší lagy tu mám teda. Výborně level. Pojďte, budeme všichni u sebe. Ale XP to tady fajn. Se to trošku laguje. Takže jo. Jo, skilly. Použijte elixíry, jo, jestli jste si už koupili. Co bychom mohli říct o té hře, je to RPG hra, je zdarma dostupná na Facebooku a budete mít v popisku videa určitě. Max level je tady 60, jsou tu na výběr 3 druhy postav, což je kouzelník, válečník a archer, což je lukostřelec. Já hraju za Wizarda, což je ten kouzelník. Tady Martin taky má kouzelníka a Lukáš má vara. Takže se pokusíme tady nějak vyexplit, já si myslím, že z tohle by byly dobrý série, takže budeme dělat série. A to je asi tak nějak všechno o téhle hře. Hraje to hodně lidí, jakože zdarma, takže to hraje opravdu dost lidí. Co jsi říkal? Je boss? Ano, tohle je boss. No tady to, v každé mapě je prostě jeden boss, který ho musíte na konci vždy zabít. A z něho padají občas nějaký lepší věci. Tady se řadí věci na bílé věci bez ničeho, pak jsou zelený, červený a myslím, že epický a takhle to nějak jde. Mám taky end level? Ano, Ano. já si jenom tady pozbírám věci. Jako vždy jsou nejlepší. To jo. Já jsem na druhý. Ty jsi nedělal? Ale Vár zase všechno vytankuje, víš co? No to když už mluvíme o tomhle, tak v podstatě každá postava má nějakou roli. Ten válečník ten všechno tankuje, že má vždy HP a jeho spely ve větším levelu jsou vždy na nějaký armory a takže mu to přidá. A lukostřelec je například, že dává kritiky na autoataky, což jsou prostě jenom obyčejní ataky. Kouzelník ten má za úkol tady dávat různý kouzla, takže ten má damage na kouzle a tak dále. Já si tady nasadím nějaké věci, lepší věci. Tak, tady ty prodám. Jak by se vám mohlo ještě ukázat město, co je ve městě, takže tady ten chlap, který vám dá právě ty hrdiny. Pak tady je obchodnice, která vám dá elixíry, různý zlevněný věci, které jsou ale za diamanty, které jsou tady placený. Tady máme třeba jídlo, za který máte manu a hápka. Skiny jsou tady taky za diamanty a to je, že budete vypadat takhle. Vypadá to celkem pěkně. Ale je to za 400 tých. Což je trošku drahý, jo. Například Kde si vylepšujem skilly? skilly u tady toho. Aha, už to mám. Dobře. Pak od většího levelu se nám tady otevře kovárna a to z těch bílých věcí, co jsem právě prodal, což jsem neměl, můžeme vylepšit na zelený a ty budou mít třeba větší obranu a tak dále. Jinak už dávám další město na expení. Tak, to musím počkat, než to přijmou. Martin s Lukášem to přijmuli, super. A jdeme expit. No, Aha. Jo, tak. Už mám druhý spell. To je nějaký stun, tuším, že to je. To vyzkouším. Jo, to takhle dupne a dá to stun. Nějaký damage. Teď mi to nějak laglo.
A je mě? Lak? Tak měli jsme menší lák, ale už je to v pohodě. Doufám. Sice mi tady píše ping. Jo, ping 800, no tak to není moc dobrý. Ale jde to. Já už mám zelený, takže už mám, kolik mám ping. Já už to dobrý, už je to v pohodě. Já už jsem mal 4, super, padly mi botičky. Goldu už mám 3000 a až budu mít 5000 goldu, tak udělám guildu, což je cech. A budeme spolu v cechu. Já se nasadím ty bodky, co jsem tady dostal. 4 armor, nice. No, ale spíš to skvěle na to jako, že jsme 3 ve skupce, už je tady dokonce boss, takže to je super. No, jak jsem level 4, to je nice. To je dobrý, na ní fungují ty stany, takže ho v pohodě můžu stanovat. To je super. Vypadá to, že jde trošku moc manu. A jo, mě padly, co mi padlo? Náramníky, jak jsem říkal. No a čo hovorím? Ako vždy prvý? Koukám, no. A já třetí, to si tak srandu. Jinak graficky to je nenáročná hra celkem, akorát teď jsme měli nějaký lag, což bylo nejspíš přes internet, nebo já nevím, možná lag tady toho. A jinak to je moc celkem nenáročná hra. No, už mám 75 gemů, teď jsem dostal nějakých 35. To je dobrý, že takhle dostává. A já si pro nový spell, nebo co musím vylepšit? Jo, musím vylepšit. Já se asi budu vylepšovat tady tu první, to celkem je dobrý. Jak dostáváš gemy? Gemy tady za nějaký quest jsem teď dostal, prostě když prostě uděláme nějakou mapu, tak to nějak dá, no. Aha, dobré. Akorát mě se ještě otevřel ten kovář, až se by se mi otevřel, no. Teď jdeme do další mapy. Teď vidíte, že jsou i jiní hráči. Tak, přijměte to. Chtěl bych udělat aspoň tak 10 level dneska, ale nevím, jestli to dáme. Možná 8, ať to není zase tak dlouhý. Budeme dělat asi ty série, ty budou dobrý. Jo, tak tady ta mapa, tu si vzpomínám, to je hodně známá mapa. Spíš je častá mapa, tady jsou pavoucí na to. To je super. Jo, tady je to takováhle truhla, jenže v ní za 25 gemů, což si nemyslím, že je moc, na to, že mám tolik, možná, že to koupím. Dostanete... Já mám 3 gemy. Jenom no. Takový ty diamanty máš 3. Já jich mám 75. Já to koupím, ať ukážem si, co tam je. A padlo mi nějaký elixíry, náramek mi padl zelený, výborně. To je, jak jsem mluvil, že jsou zelený a jsou ty různé barvy. Tady ten mi dá o jeden heal regeneraci za sekundu. A vy, že expíte beze mě, no? Tak já už jdu za váma. No tak to jsme si ukázali, že mě to stálo 25 gemů, ale tak co, na ukázku to stačilo. Jsou tu třeba truhly, které stojí i 300 a to je na prd. Ono to XP, když jsem dal, co to je super. Ale teď mám nějaký landy, koukám. Už je dobrý. No a tady už je boss, to jsme to tak rychle projeli. Tak takhle jsem mu dal stán, teď je stunline, to je super. Akorát ten mák je celkem na manu, no. Ale to je jasný, když to je mák. A podle mě tady zase náramníky, nebo jak se mu říká. Ale to furt nechám, protože chci pak kovat a bude to dobrý. To vás pak taky naučím, jak se kove. A zase si první, no tak výborně. Poschodně, já ještě nejsem na Já jsem najlepší. Jo jo. Já vůbec nevím, od jaký level se nám tady otevře ten. Jo, hele, už kováš, přesně tak, už. Co mám? Od jakého levelu? Myslím, že už ho budeš mít taky, Lukáši. Ano. Pojďte sem, tady u toho, tam kde vám to značí. Jo, a tam dáte forge, fajn, jo, to je přesně ono. A tam nasadíte takhle, jo, a za 100 craftíte. A ono vám to udělá nějaký item za, no přesně, mi to dalo brnko, zelený, který mi přidá 15 armorů z 2 armorů, co jsem měl. Takže to je hodně dobrý. Umíte craftit, tam vám to i radí. Ano. Akorát asi nemá, Zelené. jo, a co ti padlo?
Jak zelené brnění. Brnění, hezky. Komanda to fajn. Ne, já jsem prodal. Jo, fajn, a tam musíš nasadit věci, co máš. Teda jsem teď postaral, že No, nemůžu. já to dám za 2 gemy. Já si můžu udělat další věc. Jo, náramníky lepší. To je super. Teď hodně sbírejte ty věci, co jsou po zemi, i když jsou horší, protože pak si z toho vykovete něco. Tak a jdeme zase expit, teď mě to baví, když mám lepší věci. Nějaký nový skill nemám, dobrý. Já to mám vysadit. Tak, Ještě teď jsem něco tam... Ne, já tohle close map a tady mi něco to. Daily. Jo, dostal jsem 2 gemy zase, výborně. Tak, to kit. Jo. Jdeme do dalších pavouků. Takže, hned chvilku. Jo. Jak se si mohli všimnout, tak v groupě jakože ve skupině můžou být jenom 3 lidi. Což je možná i špatný, ale nám to stačí, když takhle točíme ve 3. Je to dobrý. Jsou tady i mapy od většího levelu, třeba já mám tady na jiném účtě mám level 42 tuším, nebo 46, já nevím přesně. Já mám 21. A to už jsou od toho levelu, jsou lepší ty mapy, kde to XP hodně moc, ale jsou strašně silný ty mobové. A to prostě bez skupiny, bez skupky, kde jsou 3 lidi, vůbec nedáte, takže to je hodně dobrý, takhle chodit ve skupkách. Já mám lagy takhle. A už je to dobrý. Jo. Zase jsem dostal 30 gemů. Teď to dává hodně moc ty gemy. A už musím potíkovat. No, ten boss jde úplně rychle dolů. Když jdeme ve 3, tak to je super. Ten boss hodně XP, schválně kolik mi dá. No, tak nic moc. A jde to. Pozbírejte ty věci, ale když vám padnou, protože tam to dává ty věci a ty pak můžete vykraftit. Já jsem na tím první. Jo, já koukám. A druhý. Dobré. Jo, 5 gemů jsem zase vstal. Tím to tady rodí Leaf Party, to nechci teda. Když se vám to radí Leaf Party, jak to neklikejte, jo? To znamená, že vám to prostě... A naběm. No. Ne, to jsem nechtěl. To taky ne. Tohle já nechci. Tak já to resetuju. Ajaj. O, je tu. Free. Proč mu to nejde? Buy free. Je tu něco v obchodě free? Nevím, hele. Tyjo, mě teď možná takhle. Já mám takový problém, mě to nechce maxnout kouzlo. Já jsem si resetnul spely. Ne, já možná vím. Jo, takhle už to mám, dobrý. Když dáš, kde se to maxuje už u toho dětka, a tam dáš reset skill za 100, což se vyplatí. A když si to třeba do jednoho kouzla, nebo jak chceš, já budu maxovat jenom jedno kouzlo. A tu máte potom aj pasivky? Jo, pasivky, který vám dají třeba kritik nebo takhle. Tady vám dá třeba healer, ale já to nechci, prostě na mága se to nevyplácí. Na mága maximálně třeba útok magie, jestli tady něco takového je, nevím přesně. Jo, hele, je tady free něco, koukám. Je v obchodě free a já to otevřu, já vůbec nevím, co to je, tak to vyzkoušíme. Tak co mi to tady hodí? Dalo mi to nějaký srdíčko, co to je. To neznám vůbec, tady to si vůbec nepamatuju. Tak to jsem zvedal, co to je. Co to je to srdce? Jo, to se ještě otevírá to srdce a mě to může dát nějaký věci. Já nevím, co to je, tak to otevřu ještě. A dalo mi to piva, který mi dá i 200 many, aha. O, můžu se hodit, ale nemám na to ještě level. Jo, takže čepici si nasadíme a to teda větší damage, jo. Já si jdu udělat to, vykraftuji si něco. No.
Jo, ploč, fajn. Tak se nemění, tak se to něco dá urobiť takové Získal jsem 1000 penězí. Jo, výborně, to je dobrý. Jo, padl mi nějaký lístek, který mi dá 5 hůlů. No, jde to. Akorát co jsem ještě neřekl, že se tady nedá obchodovat, že nemůžete prostě dát své věci na jiný. Což je jaký špatný podle mě, ale zase je to dobrý, že třeba když byste si udělali nějakou velkou postavu, třeba max level, dali byste na jedničku ty věci, takže to není pak fair. Takže je to taky jaký dobrý, ale nevím. Až bude tam hotová, akceptněte, jo? No. Možná tady to bude poslední kolo a pak až příště, ať je víc dílů prostě. OK, už jdem. Jo, jo. Ještě nepsal? Ne, ještě tam nejsem. Já už hraju. Já už hraju. Jo, tak jdeme expit. Vždycky ze začátku jaký lagy. Strašná věc. Teď ty paňáčky taky to ničte, tam z nich jsou peníze. A padly mi item. On se tady hodně vyplatí craftit, protože vám to dá zelený věci a je to super. Myslím, že mě padlo prostě zelená věc a dalo mi to asi o 15, ne, o 13 armoru víc. Dělej ty zakručí. To ti spadnou na zemi. Jo, já to mám lepší tady, tak. Ty padají na zemi furt. Další mi padla věc, super. Počkej, já se podívám na bednu, kolik stojí. Možná si ji koupím. 25, já si ji možná koupím. Mě to baví kupovat. Já vůbec něco mi padá. Padly mi 2 zelené věci, to je super. Ne, co mi padlo, počkej. Padlo mi, že dostanu větší na drop, goldu mi padlo něco. Že budu mít víc goldu, padání, to je. A nebudu to asi aktivovat zatím. A další bedňa. To, ale pastou zastal. to už asi kupovat nebudu. Zase já si ty gemy chci nechávat trošku. Ale když bude takhle za 25, tak se to vyplatí. Už jste mi utekli. My už tu fajtíme s okom. Jo, já už to vidím, měla mi hotnout. Je, tak mi stalo. Oh, no. Jo, padla vám taková tygří lepka. Nevím, ale padly mi asi 3 alebo 4 věci. Mi padla taková tygří lepka a z tí padají nějaký věci. Já to otevřu tady. A uvidím, co to bude. End level. Zase jsem první. Jo, koukal jsem zase. Tak, tady je zase complete. Continue. Máme nový quest, ale to až na příště. Já se podívám ještě tady, co mi padlo z tí tygří. Hej, z ní ti padají. Co to je? Tohle nechci. Jo, jo. Tak. Já tady musím rozklikat pár věcí, co mi tady radí. Jo. Teď to jsou, jo, mě padl XP potion, který mi dá o 200 XP víc, takže to si zapnu až v příštím díle. A uvidíme. Tak já otevřu tu lepku, tak se něco spadne. Jo, padla mi modrá hul, tyjo, která má 23 damage a má tam i kritik v tom, tak to je super vávu. Akorát myslím, že od většího levelu. Nevím. Kde pak ji mám? Jo, to je od levelu 8, tak to se těším. Ne, od levelu 7 je. Takže to až v příštím díle. Tak ještě něco vykraftím. Mně padly zelené boty. Jsem otvoril truhlu, co to bylo. Tak, teď zkusím taky něco vykraftit ještě. A podle mě brnění lepší. Celkem dobrý. Tak, to je dobrý. Tak. Ještě, jo, padl mi nějaký ten prstýnek, který mi dá o 1 HP, myslím, že víc. Ale ten nevím, jestli budu brát, protože... Ne. Jo, tam nasadím. Brnění si nasadím. No čo, dáme ještě jeden a potom můžeme skončit. Tak jo, tak ještě jednu, já chci otevřít tu hůl. Tak, přijmete. Ano, no. A počkej,
Jo, v pohodě, máš čas. Už tam, tak. Já jsem se zabral na skill. Kontu. Jo, v pohodě. Chtěl jsem se zabrat ještě na skill. Mhm. Já mám tu. A truba. Jestli bude za 25, tak ji koupím. Jo je, já si ji koupím. Padl mi poťáky, ano, celkem na prd věci teď, no, takže asi už jen bylo ty vydat. Já jsem si dala slovo. Koukám. Tak to je to úplně lehké. Já si asi už nasadím, ne, počkej, co to je. Mně padl nějaký XP truhla, tak jsme kolik 125 XP, tak schválně kolik mi to přidalo. Měl jsem asi, wow, mě to přidalo tyjo 3/4 levelu stíbedny, tak to je hodně dobrý. Počkejte, já mám si něco popřidat. Tak to dám v pohodě level 7, už mi chybí půl baru do level 7. Tak to je hodně libový. Tady ten šulina, mám ho. Nemám level ještě, no, tak nic nevím. Ale padá tu hodně věcí. Jo, level 7, takže si už nasadím novou modrou tu hulku, tak ta je hodně superová. A koukám, že to je novinka, jestli můžeme nastavit hulku. A ta holka se mi moc nelíbí. Tak dám tady to. A už mám modrou hulku, tyjo, tak to jsem strašně rád. A my jsme u bosse, aha. No tak to jsou lepší damage s tím, to je úplně jasný. Já seberte zase tygří hlavu. A já mám plný inventář, takže to je celkem Něco špatný. prodám. Jo. Já tu chvilku budu. Zase první. Dobré. Já ještě tady musím chvilku být, protože já si chci sebrat ty věci, co mi padají. No, Tygří hlavu chci 100%, tady to asi už nemusím. si tam. Jo, tady, ty jo. Já potřebuji něco vyhodit, jinak to je na prd. Jo, tady to je lepší hůlka, takže to je míň. Tak. Jo, traš. Ano, tak to poslední. Tady to taky asi trašnu. Chci tu zelenou věc a tohle, jo. Tak, end level. A já jsem poslední zase, to je super teda. Tak ještě se podívám na ty věci, něco tady ještě kovnu. Jo? Kolik ti přidá damage? Počkej. Bude mít to Tak teď, 13 damage a pak prosím mít 6 damage. no, teď nevím, co Takže to je. toto je lepší. Teď tady vidím takový menší bůh. A to je jedno. Jo, už to nevidím, super. A nový skill tady mám. Tak já ho teda vyzkouším. Oskouším nový skill. Ještě si půjdu něco kovnout, tak ještě tady mám nějaký nový věci. Já mám i lepší hůlku, tady koukám, která mi přidá 26 damage, ale je od levelu 10. Ale vypadá pěkně. Ale já jdu kovat teď. Kovat. Jo, můžu krásně kovat teď. Tak. Asi to ukončíme. Jo, ještě něco kovnu a pak. Padla mi helma lepší. A o dost lepší, to je super. Aha. Tak jo. Ještě tady něco seberu, ale je fakt poslední. Maxujete aj životy, aj kapito. Ne, já to nedělám. Já maxuji jenom jeden skill. Stav. Tak já nevím, asi bychom to už mohli ukončit. Jdeme ještě jednu. Ne, to už by bylo moc, protože ať je víc dílů. Mě to celkem baví tady to. Tak asi se s váma budeme loučit, takže se mějte. Ahojte. Čau.